Vážené učitelky a vážení učitelé, milí spolužáci, vítáme vás na druhé akademii žáků 9. tříd naší školy hornické. Slyšíte dobře, opravdu je to teprve druhá akademie, která se podařila žákům naší školy uspořádat. Ta první se konala před 4 lety a k dalšímu pokračování došlo až dnes. Neměli jsme to tedy s přípravou akademie vůbec lehké, protože jsme neměli tradici, na kterou bychom navázali. Tu první akademii jsme navíc ani neviděli, protože jsme byli teprve na prvním stupni. Proto prosím o schovívavost, nejsme totiž profesionálové a může se nám něco nepovést. Zahajujeme tedy naší akademii. A jak ji zahájíme? No přeci zpěvem. Vítáme na pódiu Lenku Zajíčkovou. Can take one more step.